Takže, teďka se jdu vyzvednout svoje nedraj věci, který mé strength v pondělí zabavil. Moje staré já bylo hrozné. Pořád jsem někoho zabíjal, ničil a podobně, ale teď jsem úplně jiný. Například jsem tady postavil tenhle kostel, je úplně krásný, takhle vypadá vevnitř. A jo, já se jdu tady vyzvednout ty věci. Takže doufám, že strength bude v kanceláři. Ale myslím, že tam je. Jo, je tady, nice. Dobrý den, pane starosta. Ty nebudeš klepat, nebo co jako? Omlouvám se. Pane starosta, v pondělí, jak jste mi zabavil ty nedrajtový věci? Na ztrátu všech nedrajtových věcí, které měl u sebe. Tak já jsem se od té doby úplně změnil a chtěl jsem teda požádat o jejich navrácení, pokud by to bylo možné teda, protože se ve nich fakt jako nevím rady. Myslím si, že jsem ti řekl, že se máš chovat slušně pro to, abys dostal zpátky věci. Já se chovám slušně, pane starosto. Vidíte ten kostel? Ten jsem celý postavil. Vrátil jsem Rilimu jeho bíkny a nikoho jsem nezabil. No, ale v první hodně jste bíkny jako Rilimu ukradl. To jsem nebyl já, pane starosto, to bylo moje staré já. Dobře, trošku. Úplně jsem se změnil. Fakt, věř mi, Strangle. Takže ty chceš zpátky své nedrajtové věci. Já ty, který jsme zabavili. Všechny, prosím. A co to máš teďka na sobě? Teďka? No teďka mám na sobě záložní věci. To je nějaký problém? Nebo? Co to je za záložní věci? Tak mám nedrajtový chestplate, kalhoty a boty. Ještě mám želvý helmu. Helma zákona, chestplate zákona, kalhoty zákona, boty zákona. Takhle se to jmenuje. Je to nějaký problém nebo co? Pokud vím, tak tenhle název tohohle armoru měli bodyguardi. A myslím si, že jako si říkal, že jejich věci se ztratily, Trospy. No taky, že ztratily, já o nich nic nevím. To... Ty nic nevíš, Trospy, jo? Strengo, prosím, dej mi poslední šance. Já jsem se fakt napravil. Trospy, já si myslím, že to, co jsi udělal tady na radnici, a potom, co jsi udělal Rilimu, a taky, že jsi lhal v tom, že tvoje věci, které máš teďka na sobě, vlastně nejsou tvoje, ale jsou bodyguardů, a říkal jsi, že tyhle věci se ztratily a že je nemáš. Trospy, okamžitě se vrať! Za tohle už nevím, co mám jinýho dělat, než tě prostě zavřít do vězení na jeden týden. Je mi líto, Trospy. Je mi líto. Strengo, jeden Minecraftový týden, že jo? Nebo? Jeden normální týden. Že jsem se napravil. Je mi líto. Co porada? Můžu aspoň na poradu nebo ne? Ne, ani na poradu. Navíc porada ani nebude, protože jedu na dovolenou na Bahamy. Takže... Si děláš srandu ve stringu. Já končím. Skončím.